Dobrý den, vítám vás u zpětného unboxingu hry Titan Quest Gold, která obsahuje jak základní hru Titan Quest, tak i datadisk Immortal Throne. Tahle hra vyšla v edici Extra Klasika Gold, což znamená, že její běžná cena by měla být 269 korun. A hru u nás vydává CD Projekt, dnes již Comgat neboli Computer Games Distribution, ale zde je ještě podepsaný CD Projekt a hra je, jak vidíte, v profesionální české verzi, tedy s českými titulky. Vývojáři je studio Iron Lord Entertainment a vydavatel celosvětový THQ. Omezení věkový 12+, omezení se shodujou. Když se koukneme na druhou stranu, tak tady jsou takhle screenshoty a popis samozřejmě. A ještě série doporučí, bla, bla, bla. Vlastně jak vidíte, tak je tu třeba podepsaný replay, takže zase tak starý balení to není. I když je tam CD Projekt, ale zároveň uvnitř, protože už jsem to otevřel, že je to zpětný unboxing, tak uvnitř je vlastně kartička Comgadu, tedy Computer Games Distribution. Takže je to takový kombinovaný balení, kdy vlastně jednou je podepsaný CD Projekt a jednou Comgad, který ten CD Projekt u nás odkoupil. Nebo tak nějak to bylo. Každopádně tady jsou potom minimální systémové požadavky. Ty nějak vysoký nejsou, ale v případě zájmu je můžu přepsat a myslím, že je i vidíte. Jediný co tak je 10 GB místa na harddisku, trochu větší požadavek, ale jinak všechno myslím, že dost nízký nároky. Takže atributy, 12+, násilí a to je asi tak všechno. Jinak co je Titan Quest? Titan Quest je RPGčko, podobá se Diablu a vlastně odehrává se v antickém Řecku, je to fantasy. A co bych tomu tak řekl, ten datadisk vlastně přidává do hry nový maximální level a nějaký dungeony, nějaký prostě nový lokace, questy a tak dále. Klasika, možná i nějaký nový povolání a takovýhle věci. Takže, teďka to otevřem. Takže tady vidíte manuál a DVDčko se hrou. Tady vidíte zase podepsaný CD Projekt. A všechno je to vlastně stejný, že manuál, DVDčko i tady vepředu, všude stejný obrázky. Takže, když se koukne na ten manuál, jo, tam je ta kartička, já budu muset dávat opatrně, abych neukázal kód, protože to nechci sestřihávat to video. Takže, tady máme manuál. Jak vidíte, manuál má 30 stránek a je na půl česky a na půl slovensky, to znamená v podstatě 15 stránek. Je to černobílý, ale ten papír není úplně nejkvalitnější, ale není nějak málo. Je prostě středně kvalitní, středně dlouhý, prostě klasický manuál. Ale na to, že ta hra je z levné edice, tak docela dobrý. Vím, že teda některý ty manuály jsou rozhodně horší. A nebo tam třeba ani nejsou. Prostě klasický manuál, dá se říct. Tady už to je zřejmě slovensky. No. A ta poslední strana to nesmím ukázat, protože tam jsou kódy. Co je tady? No, tady to je ta slovenská část. Tak já si to tady takhle budu dělat mimo. Jo, a tady je jenom karta elektronické registrace CD Projekt. Jak vidíte, tady měl být klíč, ale není. A namísto toho tu mám potom kartu elektronické registrace od Comgadu, kde už ten klíč je. A ono, i kdyby byl od CD Projektu ten klíč, tak by na tom Comgadu fungoval samozřejmě. No a to je na druhé straně, takže to vám ukázat nebudu, ale vypadá to asi takhle, až na to, že tady je napsáno Comgad. Takže, tady je teda ta kartička. Můžete si tu hru zaregistrovat a tím pádem získat různý updaty, což zrovna pro tady ty starší hry, toho Titan Quest asi už nic tam nebude. Ale taky můžete získat různý bonusy jako slevy, třeba na nový díly různých her. Nebo slevy do internetového obchodu Click to Play a tak podobně. Takový prostě malinký bonusy. No, tady už je to dívko. V podstatě už tady nic nemáme. Takže já doufám, že jsem řekl všechno, co jsem chtěl. Samozřejmě tady dole pod videem najdete odkazy ke koupi, jak klasický verze, VRCčku a tak podobně, tak i digitální verze a taky odkaz na kde vlastně by měli mít hru nejlevněji, zkusím něco najít. A to bude teda všechno, takže děkuji za pozornost.